Slavné jméno neznamená vždycky vyšlapanou cestu. Dokazuje to i příběh Reného Lázoka, nejmladšího hudebníka ze slavné muzikantské rodiny Lázokových. Rapuje pod pseudonymem Erio a hlásí se k tradici takzvaného street rapu, rapu z ulice. Vítej v Tuke TV. Ahoj. Rapuješ v češtině, první text si napsal ve 22 letech, o čem byl? První text vznikl ve 12 letech, první písnička vyšla ve 22 letech. O čem to bylo? Jak mi jebe na ulici, jak jsem vyrůstal, co jsem dělal. Měl to komický název, že Betonový pes. Za to dneska prostě lezu kanálama doslova a doufám, že už takový kopanec nikdy neudělám. Pouliční rap je plný frustrace ze života na ulici, ze života na okraji. Je to tvrdý styl plný vulgarit. Rapuješ mimo jiné: na ulici žiju a zůstanu, zkus mě usadit a já stejně vždycky vstanu, nezapomeň, že obhajuju druhou stranu. Co to znamená? Tak ta fráze, tak to je z písničky Uder, z prvního videoklipu. A to znamená, že prostě nejsou z té strany, kde prostě jakože právníci, školy vysoké a tak dále, bakaláři, ne, prostě ten mimo mě, nejsem žádný magistr, mám jenom základní školu, projdu blbým cílem a děcka se mnou repou ty texty a jako znají mě. My Romáci prostě máme city a jako, nebo každý má city. Takže je to o tom, že i Romové se k té tvé hudbě můžou vztahovat právě tím, že je to o životě na ulici, na okraji? Určitě si myslím, že jo, protože jako aj bílí vyrůstají na ulici. Takže aj černí, aj bílí, znám aj žlutý, co vyrůstají. Ale prostě jako ti Romáci se asi v tom najdou víc a ne díky tomu, že jsou napůl Romák. A myslím si, že prostě asi víc Romáci, tím, že to má něco do sebe víc, než prostě nějaká chraponská hudba. Nevím, jako je třeba Rest, jo, a tady ti vandráci prostě. Ty jsi ze slavné muzikantské rodiny, já si velmi vážím tvé babičky Margity Lázokové, to byla slavná zpěvačka. Tvůj strýc Zdeněk je hitmaker, opravdu legenda romské hudby. Jak oni reagovali na tvou hudbu? A změnilo se to třeba za tu dobu, co ji děláš? No, reagovali. Tak jako byli šťastní, že jak udržují tu hudbu v té rodině. Ale když prostě slyšeli nějaký texty, že jsou tam jakože sprosté a tak, takže nadávali, ale pak když jsem udělal nějaké písničky bez prostých slov, tak v pohodě. No a jednou jsem vystupoval na Ghetto Festu a Zdeněk za mnou došel po vystoupení a že se dozvěděl, že jsem udělal nějakou jakože šupu plný. To ještě jakože nebyla oficiálně venku Láska bolí, tak jsem to dal poslechnout, on si jsem ho zapálil, poplácal mě po rameni a říkal, konečně jsem udělal písničku, co prostě jakože má něco do sebe. Že prostě má nějaký drive, nebo jak bych to řekl, nevím, líbila se mu. No a babička, ta je šťastná. A už jsem řekl, že budu dělat písničky ne bez prostých slov, ale že už to fakt, že už jsem jim všechno dokázal, co jsem měl, takže, nebo co oni chtěli, takže už to půjde tam, kam má, podle mě. Takže co se týče tebe a tvé kariéry, pomáhá ti to, že máš slavné jméno, nebo spíš ne? To určitě ne. To určitě ne, protože i v jednom textu, nebo v jedné písničce, která nevyšla, tak zmiňuju, že kariéra jsou schody, musí začínat dole. A to, že mám nějaký jméno, nic to neznamená. Každý u nás v rodině si dělá to svoje, maximálně si to poslechneme, řekneme si názor, i když jako každý spíš mě kritizuje, než jako, že mě pochválil, jo. A to, že je jeho věc, prostě mě to nezajímá. A to se ne, když já někomu řeknu názor, že tam by třeba měl dát saxofon, tak málo kdo to dá. Ale pak řekne, že mám pravdu. Ty si svou kariéru určitě postupně buduješ sám, tak jak jsi zmínil ty schody. Asi největší úspěch byly ty poslední písničky Láska bolí a Padám. Obě mají na YouTube 10 000 zhlédnutí a Padám, pokud se nepletu, tak bodovala i v hitparádě Rádia Krokodýl. Jak to vlastně vzniká? Děláš sám i hudbu, i text, i videoklipy? Texty si samozřejmě dělám sám, o to jsou rapper. Někdo si to možná někomu dává psat, já určitě ne. Hudbu si taky dělám vesměs sám a maximálně si tam pozvu někoho, že mi tam vybrnká nějaký jakože tóny nebo něco. Třeba v Láska bolí, tak mám Marka Baloga, tím ho zdravím. V Padám mám strejdu Miroslava Lázoka, staršího, tím ho taky zdravím. Klipy si jakože režíru sám, a scénáře, a klipy mě točí František Menčík. Kdo chce dobrý klipy, tak ať se mu ozve. Šikovný chlapec, fakt nadaný. A scénáře si píšu sám, takže všechno, co tam vidíte nebo vidíš, tak je prostě z mýho života, nebo tahle to vím já mýma očima, takže to já popisuju takhle. Ty jsi Rom po matce, ale není to na tobě teda vůbec vidět, i když se ke svému romskému původu hlásíš, je to pro tebe důležitá součást identity? Tak jako jo, ale když cigani dělají problémy, tak to někdy chápu ty chrapony, víš? I že prostě nadávají na domáky a tak, nejsou rasisté, ani být nemůžu. Ale chápu je, víš? Po mamce jsou, říkáš cigán, po tátovi jsou gáďo.
nebo mlíčko, bílý jogurt, můžete si vybrat. No a já jsem třeba ve 12 letech jsem na základce řekl poprvé, že jsou romák na půl, což celá škola mě nenáviděla, fakt celá. Jediná učitelka při mě stála, a to se jmenovala Irena Obručová, tím ji zdravím taky, která prostě byla na mě jakože hodná, jakože taková ta psychická podpora, víš, a že mě prostě pomáhala v těžkých situacích a jakože dala mi hodně do života. Do dneška jakože si s ní napíšu a i s jejíma dcerama, jak se doma a tak, a ona taky má ráda mou hudbu a že prý některých cvičí, tak jsem se smál. Výborně. Co by si poradil někomu, kdo by chtěl budovat svou hudební kariéru? Klidně třeba nějaký mladý romský kluk nebo holka. No, základ je asi mít hudební sluch, protože když si myslíš, že umíš zpívat a zaspíváš sám sobě, tak odpadáš, že prostě to je bomba, to je tlak, jak říkají Romáci. Ale zaspíváš nevím, na ulici někomu a ten, kdo má ten hudební sluch, ne, že by se chlubil, já ho mám, a zaspívá ti někdo, tak ti to normálně máš rakovinu uší, že to trhá uši. Takže mám je hudební sluch a pak asi ten sen a posledně jak se tam vidět a slyšet. A jít si zaspím. Ty sám se dost vztahuješ na sociálních sítích ke svým hejtrům. Máš i různé jako negativní reakce na svoje písničky, ale často se k ním vztahuješ a vzkazuješ jim něco. Tak co bys třeba poradil někomu, kdo se potřebuje vyrovnávat i s kritikou, protože každý vstup do veřejného prostoru sebou nese i tu kritiku a tyhle věci. Ty to evidentně zvládáš celkem dobře. Tak já mám jedním uchem tam, druhým ven. Já jsem silný psychicky a nikdy v životě mě nezajímá nikoho názor, nikdy. A o tom to je. Je to prostě, budeš si svůj sen, nebudeš něčí sen. Já třeba, když vydám písničku a někdo mi tam napíše, nevím, prašivý já se tím usměju a řeknu, je to Vandrák. Pravda je ta, že když fakt to stojí za tak prostě musíš to už pochopit. Já třeba vím, že některé písničky, co jsem vydal kdysi a poslechnu si je, tak nad sebou krotím hlavou a říkám, proč musím dát lepší. A kde je ta hranice, jak to poznáš? Postupem času, protože třeba nahrál písničku, někomu to pošlu a on řekne, to je na hovno a tak. A já říkám, já si zatím stojím, víš, já jsem hrozně tvrdohlavý člověk, já mám jeden směr prostě. No, ale pak postupem času, když si to poslechnu, nebo když to někdo schválně pustí na sílu, že došel mezi nás, Erio, pustíme si to, tak jenom sedím a říkám, ale vám jebe, ale já pak říkám, tyhle, to je hrozný text, ne, že je originál první B, jako. No ale hlavně mi zdravý rozum. A jestli chceš něco dokázat, věřit si. Chyby určitě patří k té cestě směrem nahoru. Samozřejmě. Chybama se člověk učí, ale zase jak kdo. Co teď připravuješ, na čem pracuješ? Chtěl bych vydat album, co jsem už avizoval teďka v zimě, ale uvidím, jakým směrem to bude. Jestli půjdu street rap, nebo tam dáme R&B, nebo oboje, nebo od něčeho trochu, jak je třeba na YouTube, jako moje písničky, nevím, jsem z toho sám takovej, ale snad to vyjde a bude to snad stát za to. Snad. Tak držíme palce a díky za rozhovor. A vy se těšte na další díl pořadu Tuke Talk.